vaření taky. A jim budu muset začít dát už vodu, když jim dávám. Taky ne. A ne já, tak to budeš to navíc. To je tak. Na to, co vám dala. Dobrý, já mám ráda ty cukronový. A tak jak ta paní slíbila tu misku, tak to ještě nepřišlo. S obratem, že jo? Tak já ji napíšu. No však nic, ale vůbec jsem to. Když tam Když něco řeknu, tak za tím To je stojím. boj teda. Dostane se na každý stejně. Jo. Akorát, že ona, když takhle leží, že, tak ona třeba na jednom si leží, takže v tom secíku, takže oni... To utěvkou. ještě ono se u tohle nedá, no, že prostě jako některý je to vypadá jako malinký, natažený a přitom to není tak malý, že jo? Jeden přes druhý, ano. Jak drží, no to je nádhera. Víď? Když to opravdu pochopila, že ano. Tady měl dostat nějakou odměnu. Jsem říkala, stěračky nahoru vždycky a... No, víš. Nějakou odměnu by měl dostat opravdu. Ty nohy na tady. Jak se drápí. Tohle to je růžová. Odměnu by měl dostat. Jak pomýšlel. To je Žlutá tam si nemůže najít místo. boj. Víš, jak drží, asi jí to dělá jako taky trošku dobře, že jako to baví toho mlíka trošku. A to určitě jí to musí být taky už proti ní. Ale spíš si myslím, že třeba nechce, že mají už ostrý ty zuby, tak To je pravda. no, oni tak Jako už začíná škrábat. Taky smíko. Když je dost.